Krásné dobré ráno, vítám vás u dnešní ranní jógy. Posaďme se do sedu se skříženýma nohama. Ruce si položme na kolena, uvědomme si sedací kosti, od kterých se otláčíme. Zpříjmená páteř, ramena dolů od uší. Vytahujeme se za temenem hlavy. A teď už zkuste vnímat jenom svůj dech. Hluboký nádech a výdech. S nádechem zvedám paže nahoru. Výdech, dlaně před hrudní. Nádech a výdech. Ještě jeden hluboký nádech, paže nahoru. A s výdechem odložím ruce podél těla vedle na podložku. Položíme si pravou dlaň o kousíček dál od těla, pokrčíme pravý loket a vytáhneme se z levé paže za naší hlavou. Usadíme obě sedací kosti do podložky, srovnáme ramena nad sebe a uvědomíme si tah po celé naší levé straně. Nádech a výdech. Ještě jeden nádech. A s výdechem zaklotíme záda, předkloníme se před sebe a uvolníme naši hrudní páteř. Pomaličku se zvedáme zpátky na střed. Položíme levou dlaň o kousíček dál od těla, pokrčíme loket a vytáhneme pravou paži za naší hlavou. Opět usadíme obě sedací kosti. Srovnáme ramena a zhluboka dýcháme. S dalším výdechem zakuletíme záda, předkloníme se před sebe a uvolníme naši hrudní páteř. Pomaličku se zvedám zpátky na střed. Dlaně si položíme na kolena. S nádechem otevíráme hrudník. Výdech zakoletím záda. Nádech, otevírám hrudník. Výdech zakoletím záda. Nádech a výdech. Nádech a výdech zakolatím záda. Nádech. Výdech. Ještě jeden nádech a výdech. S dalším nádechem se vrátím na střed. Položíme dlaně před nás a přes kolena přejdeme na všechny 4 do pozice stolu. Srovnáme kolena pod kyčle, dlaně pod ramena. S nádechem od kostrče mezi lopatky prohneme náš trup a s výdechem od kostrče nahrbíme záda. Stáhneme pupík páteři. Nádech. A výdech, nahrbíme záda. Nádech, odkláčíme se od dlaní, otevíráme hrudník. Výdech, nahrbíme záda. Nádech a výdech. Nádech, prohneme záda a s výdechem nahrbíme záda. A pak s dalším nádechem se vracíme na střed, do pozice stolu.
S nádechem pak zvedám pravou ruku a také levou nohu z podložky. Jedná se o balanční pozici, zaměřme se na jeden bod. S výdechem přitáhnu pravý loket, levé koleno, nádech. Výdech, vyhrbím záda, nádech. Výdech, pravý loket, levé koleno, nádech. Výdech, zakulatím záda, nádech zpátky nahoru. Výdech a nádech. S výdechem pak vracím ruku i nohu do podložky. S nádechem pak zvedám levou ruku a pravou nohu z podložky. Výdech a nádech. Výdech a nádech. Výdech, levý loket, pravé koleno, vyhrbím záda, nádech. Výdech, vyhrbím záda, nádech. Výdech a nádech zpátky nahoru. Výdech, odložím ruku i nohu do podložky. Přejdeme do pozice pes hlavou dolů. Jedná se o našeho prvního psa hlavou dolů v dnešní praxi. Proto udělejte jakýkoliv pohyb, který je vám momentálně příjemný. Prošlapněte pravou, levou nohu. Soupněte se ze strany na stranu. V pozici dýcháme, hluboký nádech a výdech. Protlačte vaši kostrč směrem ke stropu. Zatlačte dlaně do podložky. Prsty na rukou jsou roztažené, prostředníky směřují dopředu. Ramena uvolníme od uší. Záda jsou rovná, kolena klidně pokrčená. Pohled směřuje na kolena nebo na stehna. S dalším nádechem pak krůček po krůčku přejdeme do hlubokého předklonu. S nádechem pak obratel po obratli rolujeme páteř vzhůru, ruce nahoru. Výdech, ruce dolů podél těla. Nádech, ruce nahoru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, poloviční předklon. Skokem nebo krokem prkno. Výdech, Chaturanga Dandasana. Nádech, pes hlavou nahoru. Výdech, pes hlavou dolů. S dalším nádechem pak pravá noha vzhůru, vložíme mezi dlaně, levé koleno do podložky a s nádechem zvedáme ruce vzhůru. Nádech a s výdechem protláčíme pánev dopředu. Nádech a výdech. Ještě jeden nádech a s výdechem odkládám ruce do podložky. Levé koleno odlepím z podložky, pravou nohu k levé. Chaturanga Dandasana. Nádech, pes hlavou nahoru. Výdech, pes hlavou dolů. S nádechem pak zvedám levou nohu vzhůru, vkládám mezi dlaně, pravé koleno do podložky a s nádechem ruce vzhůru. Výdech, tlačím pánev dopředu. Nádech a výdech. Nádech a výdech. Ještě jeden nádech a pak s výdechem pokládám ruce do podložky, pravé koleno z podložky, levou přitáhnu k pravé, Chaturanga Dandasana, nádech, pes hlavou nahoru, výdech, pes hlavou dolů. Psovi hlavou dolů se trváme několik hlubokých nádechů a výdechů. Hluboký nádech a výdech.
dalším nádechem se pak podívám mezi své dlaně a skokem nebo krokem si skočím do přední části podložky. Hluboký předklon. Nádech, roluji obratel po obratli, ruce vzhůru. Výdech, ruce dolů, podél těla. Nádech, paže nahoru. Výdech, hluboký předklon. Nádech, poloviční předklon, skokem nebo krokem prkno. Výdech, Chaturanga Dandasana. Nádech, bez hlavou nahoru. Výdech, bez hlavou dolů. S nádechem pak zvedáme pravou nohu vzhůru. Vložíme mezi dlaně. Nádech, ruce vzhůru. Pozice vysoký jezdec. Hlídáme si, aby koleno bylo nad kotníkem, ramena dolů od uší. V pozici dýcháme nádech a výdech. S nádechem pak přejdeme do pozice bojovníka 2. Zadní chodidlo je v 90 stupních, rozpažíme paže, náš pohled směřuje za naší přední paží. S výdechem pokládáme dlaně na podložku, pravá noha k levé a přejdeme do psa hlavou dolů. S dalším nádechem pak zvedám levou nohu. S výdechem vložím mezi dlaně. Nádech, vysoký jezdec. V pozici dýchám. Hluboký nádech, hluboký výdech. Ramena dolů od uší. S nádechem pak přijdeme do pozice bojovníka 2. Zadní chodidlo by mělo být v 90 stupních. Rozpažte paže. Snažíme se váhu držet ve středu. Pohled směřuje na přední paži. A pak s výdechem pokládám dlaně na podložku, levá noha k pravé, prkno, Chaturanga, nádech bez hlavou nahoru, s výdechem bez hlavou dolů. A pak s dalším nádechem, skokem nebo krokem překročíme mezi dlaně a posadíme se na podložku. Položíme se na naše záda. Přitáhněte kolena k hrudníku. Uvolněte bedra a zhoupněte se ze strany na stranu. Pravé koleno necháme u těla a levou nohu natáhneme do dálky. Pravou ruku odložíme a levou rukou vyrotujeme na levou stranu. Pohled směřuje na naši pravou ruku. Hlídáme si, aby naše obě lopatky byly stále v podložce. Hluboký nádech a výdech. Nádech na střed. Vyměníme strany, přitáhneme levé koleno k tělu
Levou ruku odložíme vedle sebe, buď do dálky nebo do pozice svícnu, a pravou rukou vyrotujeme na pravou stranu. Pohled směřuje do loketní jamky nebo ke konečkům prstů. A držte lopatky obě v podložce. A nádech zpátky na střed. Přitáhněte si kolena k sobě. Chytněte vašimi prsty a dlaní vnější hranu vašich chodidel. Roztáhněte vaše nohy lehce od sebe. Nechte vaše kolena spadnout do stran. Brada směřuje lehce k hrudníku. Stahujte kolena k vašemu trupu. Dýchejte do bederní části páteře a uvolňujte vaše záda. Natáhněte nohy do dálky, zavřete oči. Položte ruce podél těla, nechte špičky spadnout do stran. Dlaně našich rukou směřují do stropu a přicházíme do pozice šavásány. Hluboka se nadechneme a vydechneme. Za pomocí každého výdechu postupně uvolňujeme svaly v našem těle. Vše, kde bylo jakékoliv napětí, tak odeznívá. Rozpouští se, uvolňuje. S každým výdechem odchází z těla ven. Pomalinku se vracíme zpátky. Rozpohybujeme prsty na nohu, na rukou.
Potom pomalinku přecházíme do pozice na boku až do úplného sedu. A já vám chci moc krát poděkovat, že jste si se mnou zacvičili dnešní jógu a doufám, že se vám dnešní lekce líbila. Namaste.